Stát, mě už přišla nabídka z jedné základní školy, že by ho chtěli až po mé smrti jako vystavit v kabinetu, aby mohli dětskám ukázat, jak vypadá Belzebub. Zas, tahle písnička nebyla o nás vůbec, ani trochu. Tahle písnička byla o takových lidech, jako je třeba Marilyn Monroe, anebo Charles Chaplin, anebo